jako drsný, že jo? Bachalanus. Ulovíme všechny, ano jo? Ulovíme všechny. Jako ty koně! Wow. Drsňáci odchýší. Čus. Kick back, get some tequila. Takže pasen lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme aktulky a jsme BDS. Yep. Ne, jsme tady na Huntrech a Paula z Spiderburg chtěla pozdravit ve videu, takže zdravím. Myslím, že neví, že může pozdravit. No, já vím, no. Máš synchronizovaný zvuk, pane? Dobrý zvuk by měl být synchronizovaný. Pane bože. Synchronizovaný. What are you asking for? Ježiš, aha, ty už jdeš questy. Jo, já jsem se odklikla, tak... Já se vás tady lidi dám do What ignoru. What are you asking me for? Ona se jim ztratila, holčička. Jo, to bylo napsané na těch questech, no. Jenom chci říct, že teď na videu, když budou aktulky, které se budou konat jako tady, nebo tady bude moc lidí, což bejvá, tak se vás hodně lidí budu dávat do ignoru, aby bylo něco vidět aspoň na tom videu, a ne jenom zadky vašich koních bez urážky. Takže, ale já se vás pak odstraňuju. Jo. Takže já to pak nemám. Ještě jedna věc, teďka se tady dělal incident s takovou slečnou, že se nás pětkrát ptala, jestli může do groupu, nebo jestli může friend. Když vám já nebo Radka napíšem, že teďka ne, tak opravdu ne. Já jedu za tebou, proč to dělám? Jinak ještě informace, možná tady to video bude tak napůl s hudbou a napůl mluvený, takže asi tak. Jop. Yep. Já jsem přijímavek Big Mac Intosh poslední dobou, na všichni říkám jop nebo nope. Mvačisej. Jej, kam to jedu? Maybe Eric, hello. Holly knows. Já nevím, kdo je Eric a kdo je Holly. Ty jsi Holly? Ty se taky mluví. Holly je ta holka, ne? Check with Eric. Na ten Eric, medizem. Choose. Jo, tak Eric něco ví. Váha. Tady to je Holly a... Nemůže mluvit. Ne, mě to nezajímá. Sorry, Gloda, but I can't talk right now. Ježiš, abys nemůžeš mluvit? Trapačku. Počkej, kde mám si ty bedny? Tady, naproti. Určitě budeme muset slíst koně. Tak ne, wow. Ty jo, překonali se. Počkej, ty bedny si můžeš nabrat rovnou všechny, aha. Mhm. Já jsem debil, já jsem tu holku přidala do reading klubu, místo toho, abych ji dala do ignoru, já doufám, že to nepřijme. Ale moc se ti omlouvám, ale já nemůžu takhle, jako já jsem vyhodila prostě polovinu lidí a oni by mi pak nadávali, že takhle přidávám, takže se omlouvám. Ale fakt nebuď smutná, ale jenom nechce natkala sebe, nebo fakt teď konfabilibě, kdyby někdo začal se nadávat. Nebo to špatně, třeba to stihneš v létě. To je jak nějaká soutěž, ty. Jako jo. Tak pokračujeme. Ryba! O, ryba! On řekne, že nemůže teďko mluvit, protože něco dělá a stejně tady sedí a čumí na tebe a říká ti, dělej to pořádně, prořízni to pořádně, přenes to tamhle. Prořízni tu rybu, neboj se toho. Neboj se toho, bro. Kde jsi sebrala ten pytel ovsa, nebo co to je? Já nevím, já ho dostala, ne? A jo. Yes, lepičky mají papání! En navštívila po dlouhé době své sestry taky. A já, no. Je, promiň, já stojím v prasati. My dear sisters. Yay! Hop. Akorát dostali fed. Ještě furt krmím. Já taky. Teď jsem dokrmila. Please. Ježiš, já proskočila barákem. Cože?
Když jsem trošičku... No i ty jsi asi... Počkej, to jako tímhle tím chceme lovit tu holku. Si představ tu holku, jak tu jazíš tu síť. Já nevím, jak mi to napadlo. No, jako, já bych někdy ty kvěsty asi mohla číst, co? Abych viděla, o co tam jde. Jo. Pak se mě byla se takováhle kravina jako tady. Budeme lovit tu holku sítí, nebo co? Já to mohlo natočit. Takže jsme si takhle odklikli ten quest, který jsem bohužel už odpal, takže prostě jste to určitě viděli. Ona je stejně ve svém světě, takže úplně... To je jak já. Jako jo, já se v tom vidím. Když si nasadím sluchátka, tak úplně, hej, ona mi trsá i na koni. Mhm, takhle vypadám v autě. Mhm. Taky. Mhm. Já když si nasadím sluchátka, tak se úplně... Počkej, mi máme běžet, Ježíši Maria. Běžíme s těma koňma? Nebo to je náhodou, už mi tady běžej. Ne, určitě běžíme s těma koňma. Běž, Hunter, chyt je. Trhej. To je takový vtipný, že se nasadíme na Hunter. Já jsem si je vzala schválně, já jsem řekla, že je vezmem. Já nechci nikoho urazit, ale ty vlašny jsou tak strašně malý. Jsou strašně malý. Strašně, úplně skutečně. Takže uměl si s toho kupovat? Jsou maličký. Na mě moc. On si je chce Kuba kupovat, ale já se nejsem jistá, jestli jako... Nevím, no, ještě se rozhodnu. Kde je další šipka? A, tamhle. Hunter už je přijde. Aha, my běžíme trasu těch wildů. Aha. Někdo mi volá na Skypeu. A já nemůžu v tuhle chvíli. Ne, mě se poklamíš. Kdo ti může volat? Já nevím. Bez zeptání se. Nevím, položil to a napsal, už mi někdo psal, já nevím. Fuj. Tak jsi pauzně natáčení, když jsme to dojeli. Hmm. Jsme tady teda. Pokračujeme dále. And it's gonna be the end. You don't, baby, oh, baby, it's alright. Dobře. Mně se úplně bugla nějak myš. Je taky? Jo, dobrý, tak jsem si myslela, že... To je chyba asi hry, já se nemůžu hýbat s myší. Asi jo, no, já se nemůžu otáčet právě, taky jsem nemohla. My budeme nasedat na toho... Počkej, já nevidím nic, já nemůžu furt hýbat s myší, z nějakého důvodu. No to nejde, no, musíš tam dojít. Jo, už dobrý. My ho hladíme, brousko, paneho! Pane bože, proč tam mám tolik lidí? Já to neviděla. Ježišinky! Proč to nepřidá jako normálně hlazení? O, pohleči ho. Jo, aha! On na něm sedí! Ta malá? Jo. To se má, já si chci taky vyzkoušet. Try horse, haha. Jo, no. Že jsou malí. Ježišmarja, klid. On chce schodit. To by se neudržela, jestli na koni nikdy nejezdila. Že se musím slíst. On chce schodit a ona stejně trsá. Dobře, ona. Jako jo, no. Mcata, mcata. Na, na, Marian, good. Neplaš se! Chytla jsem je to divoký kůň, tak se čeká. Jako jo, no. Má na něm trsá, on běží. Ježiš, to je roztomilý. Kde seš? Jo, promiň, sorry. Pojď. Ten pocit, když sledujete. Oni mává! Jo. Ten pocit, když se holky o to. Tak cute. Olej. Dobrý, Madison. Teď jsem tady já a ne písničky.
No, tady to moc nezajímá. No. Je! Wow! No, a čentko. Wow, to bylo hustý. A ta hudba ještě k tomu. Mám vypnutou hudbu. Čeká, to já moc neslyším pořád. Tak ještě, počkej jen. Tak jedem. Já to možná stěším, to je asi moc zase. Takhle. Schováme se v křoví, jo? Jo, očividně. Wow. Ta hudba bude. Oh, jak běžej. Medicine Hall tancuje. To je ještě hezky, sedí si. Dobrý, tak jedeme za nima. Tak ne, jedeme na druhou stranu. Už jenom z tohohle bych si je koupila. Jako jo? To je špatný tohle. Jako jo. Já nevím, co si o nich mám pořádně myslet. Mě hrozně vadí, že jsou malinkatý. Třeba Englishové byli hrozně malí a teď jsou větší jak základní tvar a to nebyli. Jop, jo, větší na tu skálu. Oh, Darkor! Ty svině. Už zase, oni budou chtít určitě ublížit těm koním divokým. Ale já zase nevím, mně se líbí, že jsou to jakože divoký koně, víš. Piraz or ghost or what, Darkor, ti říkám, Madison. Počkej, kam mám jet? Tady, Madison. Já nevím, co? Podle mě my je budeme zachraňovat nebo něco. Prostě jsem vyla sem na to žlutý. Tady, Darkor. Co mi nelíbí. Ta hudba se mi taky nelíbí. To je jasný, že je to Darkor, že úplně. Fairy? How strange! Million oni hledají ten poklad, ne? To bylo strašné, no, oni hledají nějakou... You see Madison run ahead towards and the beach. Ježíš, ona je Magor! Kdo? Madison? Madison nechci zastavit. Madison! Nevím, jestli ho zachránit, prostě. Jako, já se bojím, jak běželi ty koně, že ty koně oh, naběhly. Oh, horse, to jsou otisky kopyt. Já se bojím, že ty koně vběhly na tu loď. You find footprints from boots in the sand. People have been here. Jestli čmají zli ty koně, tak... Ať si mě nepřeju. Zavolám na ně Beautinku. A to si je podba. Ještě, že máme huntry, ty jim natrhnou prdel. Jo, no. Už tady dobře, jsme si je vzali. Jako jo. Madison, musíme to říct. Víš, co určitě nastane? Já se sám, jestli tak přijde. No. Víš, co určitě nastane? To be continued. Jo, no, to be continued. To je úplně jasný. Jako, jestli to fakt udělají, tak už mě to štve, protože oni mají úplně strašně moc příběhu a ne, aby v tom pokračovali. Oni furt otevírají další. Třeba v Eponě. Tam jsou observatoři, taky to be continued. A pak už si ani nespomenete, co to bylo vlastně za questy. A pak najednou je to pokračování, vy ani nevíte, že to je pokračování. Sleduj, jo? Koukej na profesionála, jak se to dělá. Nebo hodiny. To ne, to nebude to be continued asi. Wow, ty kráso, to mě překvapilo. Bandáže. Já bych tak chtěla, aby ty hodný koně mohly mít bandáže. Hele, tady její staračka u Zuzky dělá to, questy. Já vím. Tričko. Jsem ji už viděla. Jo, to je pěkně hnusný. Ne, pardon, jestli se někomu líbí. Já mám taky pocit, že questy nepokračujou, co? No. To je fajn, že questy nepokračujou, když jste tam divili, když tam je loď Darkor. Hele, to je ještě lepší než to be continued. No, to je super. Takže my se tady s váma loučíme, doufám, že se vám to trošku vylíbilo. A asi tak, no. Co ty, Ann, řekneš? Ann? En to spadlo asi. En?
A s tímto se s váma loučíme. En, co nám na to řekneš? Zmizíš. En se s váma loučí. A zatím. Čus.